Jste je takový vášnivý fanoušek sportu, tak uh, sázíte třeba na sport? Ne, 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 nesázím. Teď sportku jsme si dali asi třikrát s manželkou a 0, 0, 100 takže stovka. no. Eh, nesázím, ale pravdou je, že spoustu lidí mi píše eh, na Facebook a na Instagram, a ty... jak to vidíš dneska, o to. Říká, vždycky já věřím, doufám, nevím. Eh, takže eh, nesázím, nesázím. No. I, když, I když pravdou je, že třeba, a to si myslím, že není z proti ničemu, třeba Marek Svačina, eh, kolega, který mm, komentuje, Dostihy tenis, hlavně, tak to je jako velký tenisový odborník. A mě teda tenis, tenis taky baví, je to vlastně můj sport číslo jedna, i jako v tom fyzickém eh, provedení. Chodíme hrát s Pavlem Karochem, <laughs> spolukomentátorem, máme velké bitvy. A tak ten tenis sleduju, a, a když se mě nedávno manželka zeptala, jakou fotomodelku nebo krásnou ženu bych chtěl na oslavě svých narozenin, jestli mám takový sen, tak jsem řekl Rožera Federera <laughs> Takže, takže eh, skutečně tenis, to je to je. To je to je láska. A ten Marek, tím jak to zná a jak vlastně to sleduje dlouhodobě, tak docela je, myslím, že jako hodně v plusu. Ten, ten to dává, ty, ten zápas je zápasy někdy. A že tomu psát na typy. Myslím, že jo, že by Markovi se dalo. <laughs> Tam by to podle mě pak mohlo hodně ovlivňovat i ten výsledek. Samozřejmě člověk by měl být nestranný, samozřejmě. <laughs> ale v rámci toho, pokud jsem na ten tým, který Čo právě řek, tis, komentuju, <laughs> sám, tak sakra. No. <laughs> no, ne, ne, ten Marek, jako, to, je, to, to, je, to, je, podle mě jako prototyp univerzálního komentátora. Úplně úžasný, společně s Michalem Dusíkem. To jsou dva, který jsou podle mě nedoceněný. Jako Oni to, atletiku komentují. No, jako výborný. Prostě jsou schopni dělat vlastně úplně všechno a teď jako zdatně konkuruje mi, Tomáš Jílek, který dělá úžasně Tour de France a, a vlastně e-hokej. Tak to, to, to jsou velký talenty od nepaměti.